Čau lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska se zase zahrajeme Gym Tycoon. Ano, přesně tak. A dneska bych toho chtěl stihnout hodně. Máme 1,5 milionu. Už jsem pokročil, mám level 14. Chtěl bych dneska dát aspoň level 16. A to jo teda. Koupil jsem si ještě jednoho peta. Kde je? Jo, tady fish. Ale tady je equip free pets. A můžu se equipnout jenom jednoho, což je divné. Ale to je jedno. Už tady mám 2 recepční. Oba 2 prodávají. Mám to i na max karimatky, co můžu zatím. To ještě nemám na max. Ale jako stojí to 2,5 milionu, což je už hodně. A to je jako fakt hodně. To jsem si taky koupil. Nevím, k čemu to je. Ale jen tak jsem si to koupil, protože to vydělává hodně. A dneska bych si toto chtěla i vyzdobit, protože to tu vypadá docela hrozně. Koupím si toto. Potom si koupím... To jsem nechtěl. Chtěl jsem tu fontánu. Large fontánu. Teď lidi, to vodu si dám samka. Jenom si, ať tady mají 2 vody. A jestli se slyšíte vodu, tak to je zase moje ségra. Teda ne vodu, písničky nějaké. Tak to je zase moje ségra. No doufám, že se jim to bude líbit, ta fontána. Budou mě dávat více peněz. Doufám, že to tak funguje. Jo. Tady toto bych si chtěl ještě upgradenout. Tak, aby mě to dávalo co nejvíc peněz. Mám toto na maxu. Nemám, tak to si dám taky. Deadlift. Toto podle mě nebude max. Co říkám? To vypadá jak ta karimatka. Toto bude max podle mě. Jo. A ten deadlift dám semka, protože, počkat. Zase to sem. Jo. On vydělává docela dost. Počkej, já dám semka, aby všichni, až budou tady a až prostě se budou roztrénovaní, kam šli na deadlift. Kámo, dobře, pojď. Dobře, cápek, dobře. No. OK. No v minulém videu jsem vám ukazovala, že jsem si koupil toto auto. Mám jsem Big Strongman. Bulk Brogan, nice. Tak ten mi tady dá hodně peněz. Já už jsem si chtěla zahrát i jinší hru, protože to se mě lagovalo, takže jsem si zahrál jinší hru v Robloxu, ale z toho jsem nechtěla natáčet video. No asi to nestihnám. Toto video bude krátké, toto nestihnám a takže 100% to nestihnám. Takže dalšího videa zkusím level 16 a doufám, že to teda stihnu, protože já ještě to dám. Takže to bude hodně dlouho. Podle mě ten další level bude stát 5 milionů. A já se s váma loučím a čus.